Dobrý den, začíná Connected, pořad o počítačích, internetu a mobilních technologiích. Tentokrát o tom, jak se Dellu daří po odchodu z burzy. Ve studiu vítám Ondřeje Bačinu z českého Dellu. Vítejte v Connected. Dobrý den. Díky, že jste přišel, a začneme hned z ostra, protože je to čerstvá informace. Lenovo koupilo serverovou divizi IBM, tedy x86 Intel AMD čipy, tedy přesně to, čím vy se hodně profilujete, že máte ty servery dobrý, levný, kvalitní. Co to pro vás může znamenat? Tak samozřejmě ta zpráva konkuluje internetem, to určitě. Pro nás, my zatím teda nemáme jakoby interní oficiální stanovisko, jak se k tomu jako vyjadřuje jako Dell jako takový, takže to, co tady budu říkat, tak je Ondřej Bačina říká. Takže mě to trošku s úsměvem připomíná hodně vlastně začátek Dellu, jo, Lenovo obecně. Mm-hmm. Protože Dell vlastně začal tím, že vlastně válcoval konkurenci svojí cenou a vlastně tu cenu získával velmi dobrým nastavením výrobního modelu a prodejního modelu, a tomu vlastně v minulém století zabezpečilo neustálý růst a vlastně dostali jsme jedničky na trhu někdy kolem 23. A jenomže pak právě nástup Číny vlastně, nebo obecně Asie, vlastně způsobil to, že tenhle ten model ty levné ceny prostě už jako nebylo schopný dělat z Ameriky, a tudíž vlastně bylo nutné u nás udělat nějakou změnu strategie, a ta se vlastně nastala od toho roku nějakého 2007, kdy vlastně nastoupil ten Dell 2.0, tomu interně říkáme, kdy vlastně se zaměřujeme na řešení a už prostě nejsme tak zaměření na ty počítače, notebooky. Nicméně vlastně ta cesta k tomu nastartovala se už někdy 2001, vlastně k tomu solution providerovi, a nastartovali jsme to tím, že jsme vycítili, že vlastně nestačí mít jenom servery, ale i storage. A já se usmívám, protože když se teď podíváme na zprávy, že kolem Lenova, tak vlastně Lenovo začalo z notebooků, který koupilo vlastně od IBMky, pak začalo dělat servery, pak oznámilo spolupráci s EMC, s kterými jsme skončili, čili oni velmi podobně vlastně jdou v našich šlépějích, takže já prostě jenom můžu popřát jako bez tlak, a jakoby prostě další konkurence. Takže pro ně samozřejmě je to určitě dobrý krok, oni prostě získají velmi kvalitní architekturu. Zase nakolik se to projeví potom v reálném biznesu u zákazníků, který byli lojální značce IBM, je otázka, jo? Protože my jsme tohleto přesně, asi to čerstvě pamatuju, když jsem nastoupil do Dellu, to bylo v roce 2008, tak jsem si všiml, jak tam všude byly na stolech takové desky IBM, prostě útočíme na IBM, protože právě prodali divizi a že toho využijeme a prostě získáme zákazníky. Díky tomu právě, že ty zákazníci vlastně najednou ztratí tu značku, dobře, budou mít ten produkt, ale teď je otázka, jak dlouho, protože ten vývoj se samozřejmě přesune jinam. Takže uvidíme, prostě ukáže to čas, ale nicméně rozhodně bude nějaká část vlastně porce zákazníků, který určitě budou hledat alternativu, a toho samozřejmě využijeme. Jinými slovy, Dell už se chystá na to oslovovat zákazníky IBM. Dobře, další nicméně jako, je to pravda s tou značkou, to určitě pravda. Na druhou stranu, když právě IBM prodalo Lenovu kdysi počítače, tak hodně těch zákazníků, hodně ThinkPady v té době byly oblíbené a pořád jako zůstali věrní ThinkPadům i ze značky Lenovo. Nemůže to být podobný případ u serveru? Tak asi určitě, ale to asi je spíš na Lenovo, aby odpověděla, a neznám jako jejich strategii a co s tím budou dělat. Nicméně z vašeho pohledu, je to, jak jste říkal, velice podobný Dellu teďka. I vlastně i HPčku. Firmy jako vy se snažíte prodávat nejenom teda ty servery, ale i počítače a všechno zároveň, a říkat firmám, hele, my máme úplně všechno. Od nás je to dobrý koupit. A teď se vám do toho takhle nadspal nějaký Lenovo. Bude to, myslíte, problém? No, já právě... Já jsem se jako trošku usmíval, protože protože jsme si tím prošli, tak problém je, že tam pořád něco chybí. Ano, oni sice mají storage z EMC, ale
říkám, my jsme úplně tu samou prostě cestu prošli a víme, jak to dopadne, jo? Nebo jak to dopadlo teda, aspoň v našem případě, že samozřejmě marže prostě na storageových produktech je někde úplně jinde, než na serverech a už úplně někde jinde, než na notebookích a počítačích. Mm-hmm. A i když uděláte vlastně dohodu o přeprodeji, vlastně o nějakém rebrandingu, OEM, ať to nazvem jakkoliv, tak pořád ta majorita té marže, toho zisku, zůstává u toho primárního vendora, což je v tomto případě EMC. Mm-hmm. Takže samozřejmě tato dohoda je primárně velmi výhodná pro EMC, hmm. Ale Lenovo z toho nebude mít ten generátor té marže, jo, který je nutný vlastně potom pro ty celkové řešení. A to je přesně důvod, proč my jsme nakonec vlastně, nebo jeden z důvodů, proč my jsme samozřejmě přešli na vlastní značku, aby jsme za prvý vlastnili, což je taky velmi důležitý v současné době u konvergovaných systémů, to znamená, aby jsme vlastnili vývoj vlastně od zhora dolů, to znamená jak servery, switche, storage, což mimochodem Lenovo ještě teď, aspoň pokud vím, chybí do té skládačky konvergované infrastruktury, vlastně ty samostatní switche. A i když je budou mít, tak pořád to bude o tom, že vlastně EMC je vlastně cizí vendor a nemají společný vývoj tak, jako kdyby to byla svoje značka. Jinými slovy, by Lenovo mělo koupit ještě právě že výrobce storageů a sítí, aby se jim líp dýchalo? Já si nekladu ambice, abych říkal Lenovo, co má dělat, oni to určitě vědí moc dobře. Takže... No vy jste tady nakousl právě tu věc, že teďka vendoři typu Dell, ale i třeba ostatní vaši konkurenti, všichni jste v postupě v posledních letech a měsících skoupili ten complete stack, jak se tomu říká, že tam je server, i storage, i sítě, i software a je tam prostě úplně všechno a je to taková pěkná krabička. Hodně firmy tímto argumentují, že tím je budoucnost, proč to kupovat furt na kousky a tedy. Jaká je teda realita v současné době tady toho? Tak pokud se budeme bavit celosvětově, tak to samozřejmě je trošku jiná otázka než v Čechách. Ale obecně prostě vždycky předchází vlastně nějaký té změně, nějaká masáž prostě toho trhu a pak teprve dochází k nějaký adopci. Jo? Ale to, co je důležitý na vlastně té konvergované infrastruktuře, je uvědomit si, vždycky je dobrý se podívat zpátky v čase, jo, a trošku si to k něčemu připodobnit. A já to vždycky připodobňuji k tomu, že spousta lidí, kteří dneska dělá v IT, jistě v 90. letech stavěli počítače. A já se vždycky na konferenci ptám, kdo z vás ty počítače staví dneska? Mm-hmm. Jo? A zrovna teď naposledy jsem byl na nějaký konferenci, kde jsme byli partnerem od SUSE Linuxu a tam jsem se zeptal a nepřihlásil se jediný člověk, který dneska staví počítače. Všichni se je kupují hotový. Takže ano, je to revoluční myšlenka, můžeme s tím nesouhlasit, diskutovat, nicméně jednoznačně ten vývoj směřuje tím způsobem, že do budoucna vlastně se do datových center nebudou kupovat jednotlivý moduly, ale prostě si koupím, říkejme tomu datacentrový server nebo datacentrový počítač, který prostě bude mít sobě všechno, server, switch, storage a bude designován na nějaký, anglicky se tomu říká workload, to znamená nějakou zátěž, jasně. Exchange, nějakou aplikaci, prostě, link, prostě, jasně, jo, jasně. SharePoint a tak dále. Ano, možná je to budoucnost, jaká je realita, když teď zůstaneme třeba v Česku, nebo potažmo i na Slovensku. No, tak tady u nás je taková specifická jakoby situace v tom, že my jsme hrozně jako hračičky a jako takový jako šroubkaři, jo, takže tady se všechno, že jo, zlatý český ručičky a takže tady si všechno jako lidi chtějí dělat a osahat, takže u nás ta penetrace přijde určitě daleko později než jako na západě. A další věc, která s tím souvisí, je bezesporu vlastně cena lidský práce. Jo? To znamená na západě, kde samozřejmě ta cena té lidské práce v tom IT a i procesy s tím spojený a tak dál, jsou na daleko vyšší úrovni než tady, tak samozřejmě tam potom, když si vedle sebe dám, jakoby buď to si to koupím celý, mám to všechno hotový, předinstalovaný, předkonfigurovaný, anebo si to budu dělat in-house a budu to dělat půl roku, zaplatím šílený peníze za vejplaty, tak tam je tato matematika je daleko jednodušší. U nás samozřejmě díky tomu jednak, že jak říkám, si to ty lidi radši chtějí dělat sami a jednak samozřejmě ty platy tady zatím nejsou na stejných
pardon, úrovních jako, jako v zahraničí, tak ta adaptace bude pozdější. Mm-hmm. V čem je zájem třeba Dellu prodávat kompletní tenhle balík? Je tady samozřejmě to, že neprodáte, nenecháte peníze jinému vendorovi, to je jasný, ale v čem ještě? Je to kvůli vyšší marží, je to kvůli tomu, že servery jsou komodita, samotný server je komodita a právě, že třeba storage a všechno tam naženou ty peníze do firmy, nebo jak to je? Tak samozřejmě má to dva pohledy. Jeden pohled je náš a druhý je zákaznický. Takže nám to určitě přinese to, že jakmile u toho zákazníka je jakýkoliv jiný vendor, otevíráte mu tím dvířka, prostě aby tam dodal něco dalšího. Takže mm-hmm. samozřejmě z našeho pohledu je ideální, prostě když zákazník má všechno od nás, baví se pouze s náma, že jo, a nebaví se s konkurencí, jo. Takže takže chcete provozovat celý datový centrum v podstatě. Ano, přesně tak. A tak koneckonců myslím si, že to je asi přání každýho. No a ten druhý pohled je z pohledu toho zákazníka. A ten pohled toho zákazníka je zase v tom, že ve finále on, když má to datový centrum postavený z různých komponent, tak se velmi jednoduše může dostat do situace, a určitě se to spoustě stalo, že nějaká komponenta úplně dobře nefunguje, tak on zavolá na support ty komponenty, ale zjistí se, že vlastně hapruje to díky tomu, že to špatně komunikuje s jinou komponentou, a to je zase jiný výrobce, jiný support, tedy dochází k pingpongu, který je samozřejmě frustrující pro toho zákazníka a hlavně ve finále mu velmi těžko ten problém vyřeší. Když to máte celý stack, tak jednak velmi pravděpodobně vlastně k tomu problému ani nedojde, protože ten celý stack je jako stack certifikovaný, testovaný, odladěný, prostě firmware jsou dělaný, jo, a tak dál. No a když se to stane, tak prostě celý ten stack má jeden support a řeší se to jako kompletní řešení, jo, a to jsou ty benefity pro toho zákazníka. Takže asi tak. A argumentují ještě čeští zákazníci třeba tím, že prostě nechtějí být vázaní na jednoho dodavatele, protože ho prostě stáhne ten jeden dodavatel z kůže kvůli každý maličkosti, nebo už to mizí tento pohled? No takhle, to samozřejmě ideální řešení je, říká se tomu obecně, že dual vendor strategie, prostě mít více vendorů a vždycky ho trošku potrápit, aby zas té marže tam tolik nebylo. Ale tohle to se dá řešit i v těch systémech, protože zase, že jo, je to sice celý řešení, je to v podstatě, jakoby dejme tomu, že to je po reku, jo. Mm. A tak když máte většího zákazníka, no tak prostě jako jeden rek může mít od Dellu a druhý rek může mít, že jo, taky od Dellu. Ne, může mít od někoho jiného, ale prostě tím si udělat jako tu dual vendor strategii. Uh-huh. Dobře, když ještě zůstaneme u toho českého trhu, tak tady máme tady hračičky, pomalej ten trend nastupuje. Nicméně, už se vám daří tady nějaký kompletní mašiny prodávat, nebo spíše ne? Tak a teď jsme jakoby u takového jádra pudla, čemu říkáme kompletní mašiny, že jo? Protože ve finále to je trošku jako s tím cloudem a s virtualizací a tak dál, že vlastně kompletní mašina se dá třeba říct bladeový šasí, ve kterým mám switche, storage i servery, to už máme upřímně řečeno delší dobu, ale jedna z kompletních mašin je například náš vlastně Vertex, a to se už prodává a řekl bych, že na to, že vlastně je to revoluční technologie, což vždycky v enterprise znamená, bojím se toho, je to něco novýho, není to vyzkoušený, jo, prostě to není notebook, kde je nová barva, tak si to všichni koupí, protože to frčí, ale enterprise produkty jsou o tom, že jsem konzervativní přeci jenom, že jo, nepustím si hnedka něco do svého datového centra, musím to než vyzkoušet, jo, takže samozřejmě máme už prodej a není jich úplně málo, ale je to primárně vidět hezky, že ty prodeje, vlastně, co jsou takový ty rychlí, tak jsou do toho malého segmentu, kde to IT přeci nemá čas třeba testovat, jo, a tak dál. A ten větší segment, tak tam prostě testování třeba trvá bez problémů 3 měsíce. Jo? Takže tam jsou udělané vlastně zápůjčky dlouhodobý, nebo jestli to koupili vlastně na testování a probíhá testování a tak dál. Čili ta adaptace enterprise technologie, jako když je nějaká nová, revoluční, tak rozhodně není hned.
No to je jasný. No. Takže Vertex, já ještě možná divákům připomenu, že to je to takové vaše datové centrum na kolečkách, co se vejde pod stůl. Nejenom na kolečkách, jde i do rekupera. Jasně. Je to velmi impozantní, teda je to pěkný kus práce. Takže to jako sklízí v Česku úspěch nějaký. Určitě. Jo? A můžeme v tomto směru čekat nějaké novinky. Já vím, že samozřejmě nemůžete specifikovat, to nicméně už nejste na burze, tak můžete trošku něco víc říkat. No tak to s burzou nemá nic společného, protože ať jsme na burze nebo ne, tak kdybych prozradil, co chystáme jako úplně, tak bych taky mohl přijít o práci, ale řekněme to takhle, jak slovy klasika mi nesmím ani naznačovat, ale dejme tomu, že to je určitě budoucnost, jakoby tyto systémy, a dalo by se říct, že bychom si teoreticky mohli představit, že třeba v březnu by mohlo se ledaco změnit ještě. A bude to tak velká změna, že to zamává s ničím? Tak myslím si, že bude minimálně tak velká jako Vertex. Tak to určitě zajímavé. Nicméně, my jsme tady položili tu otázku, co je tedy ta kompletní mašina. Nechme tedy Vertex stranou a vraťme se jakoby k tomu klasickým nějaký větší mašině. Tam vy máte taky už hotové přístroje, ano, které... Active System, přesně. Ty myslím. Toho taky už se v Česku dá prodat, nebo prodává se to? Dá se to prodat, ale upřímně řečeno ještě nevím o tom, že bychom prodali nějaký. Jo. Protože to je... Tady přesně je o tom, že tady jsou ty benefity tohohle si toho Active systému, jsou ty benefity nejenom v tom, že je to celý jako v jednom, jako na rozdíl třeba od Vertexu, který je hodně jakoby hardwareově zaměřený, kdežto ten Active systém, ten má k sobě i složku, která by se dala nazvat data center BIOS, jo, jakoby nějaký software, který umí to celý nastavit, a tam jsou už ty úspory právě v těch procesech, jo, to znamená nemusím tak dlouho to konfigurovat, prostě ušetří mi to čas a tak dál. A tady je klasicky prostě problém, který máme tady vždycky, a to je ten, že hold nejsme Němci a tady ty procesy nejsou úplně tak bohužel zmapovaný v těch firmách, takže se velmi těžko jako prokazuje, co to znamená úspora prostě na lidským faktoru. Mm-hmm. Jo, takže ty systémy jasně. Samozřejmě. Vy samozřejmě nejste jen u hardwareu, Dell, než jste ještě šli z burzy, tak ještě před tím pár měsíců jste stihli takovou krásnou šňůru více než 10 akvizic, abyste teda posílili ten trend v obratu z výrobce počítačů na něco víc, na datacentrovýho hráče. Projevuje se nějak reálně už tyhle ty nakoupené nové technologie ve vašem biznisu a počínání? Každopádně, tak... K nám do Čech vlastně asi nejvíc jakoby zaputovalo zálohovací softwary, které vlastně byly jak Epishure, tak potom od Questu, že? NetVault a vRanger a SonicWall, typicky Securita, vlastně Firewall. Tak ten už tady byl před tím, když jste koupili. Tak to jo, ale jakoby, že je to úspěšný v Dellu při prodeji. A potom samozřejmě takový ty akvizice jakoby Questu jako takovýho, tak to je prostě tak obrovská společnost, která měla, tuším, asi 273 produktů, než jsme to koupili, tak tam samozřejmě jako tohle je bombone, který trošku bude chvilku trvat, než se spolkne. Nicméně zase na druhou stranu Quest je vlastně první společnost, která měla jako reálný dopad na vlastně počet zaměstnanců v České republice, a to docela razantní, protože se nám najednou zvednul počet zaměstnanců asi o 20, si tuším 25 lidí, protože Quest kdysi koupil jeden startup v Ostravě a vlastně v Ostravě máme vývojové centrum na jednu část vlastně Toadu, což je databázový nebo software pro administraci databází, a upřímně řečeno, nedávno jsem tam byl navštívit kolegy a zdravím teda do Ostravy, a mají tam teda větší logo na baráku než my v Praze, což teda jsem koukal, obrovský barák teda postavený. Tak tvoří tam hodnoty. No, a je vidět, že a mají tam jako už předrezervovaný nějaký prostory, takže tam je evidentně vidět, že mají jako nasmlouvaný vlastně, nebo že se plánuje růst a pořád skání lidi, takže to mě velmi příjemně překvapilo. To mě velmi, jedna z těch akvizic, která mě se velmi líbila, teda, tak je Vice Technology, což jsou ty tenké klienty, takové počítače, které nejsou počítače, ale tahají si vlastně virtuální počítače někde právě ze serveru.
Teďka jsem byl třeba v bance, kde jsem strávil hodinu tím, že jsem si vyřizoval novou kartu platební a paní už všecko dělala právě na Wiseu. Je to vidět, že jakoby se to prodává, že to přesně do těchto hodně to vidím, vydávám na univerzitách a tak dále. Dá se tedy říct, že je to úspěšný produkt, tady ty tenký klienti. Tak zase, když bych se vrátil k těm akvizicím, tak mně se třeba jedna z věcí, co se mi líbí na naší strategii, je to, že my ty akvizice neděláme kvůli tomu, aby jsme si kupovali market share, ale kvůli tomu, aby jsme si kupovali nějakou inteligentní technologii. Je pravda, že Wise byla taková v tomhletom směru trošku výjimka, protože tam se splnilo obojí, protože Wise byl vlastně před nákupem byl číslo jedna na trhu v tenkých klientech, takže vlastně nákupem Wiseu se Dell stal číslem jedna na trhu vlastně v tenkých klientech. Jinak ostatní akvizice teda jsou spíš jakoby nějaký buď to startupy v Americe, nebo nějaký prostě společnosti, které mají zajímavé technologie, ale právě chyběla jim ta sales síla, ten Salesforce na to, tu technologii doručit na trh. Jo? Takže proto třeba drtivou většinu akvizic, kterou děláme, tak tady v českém trhu vlastně nikdo nezná, protože jsou většinou pocházejí z Ameriky. Ale k tomu Wiseu teda, no, já teda, mě nespadá upřímně řečeno do portfolia, takže o tom zase tolik nevím. A vlastně z pohledu naší jako struktury vnitřní, tak vlastně Wise má jako úplně svoji separátní linii, která je držená vlastně i po akvizici, ale je pravda, že na rozdíl od jiných vlastně akvizic, které jsme udělali, tak tady máme reálně fyzicky člověka v Čechách, který má Wise na starosti, což není úplně obvyklý, aby tak bylo, aby vlastně na nějakou tu akvirovanou společnost tady byl přímo člověk jako obchodník. Nekanibalizuje tento biznis trošku tradiční prodej počítačů, když si firmy místo nějakého desktopového Dellu, vždycky jsme vydali takové ty tenké mašinky, koupí krabičku, která streamuje? To tady jsme mimo moji oblast, takže to úplně nejsem schopen říct, ale jediný, co to můžu jako zkomentovat, je to, že viděl jste to v bance, to je typický zákazník, protože tenký klienti bohužel nejsou, si myslím, v současné době úplně v situaci, že by tam zase vycházelo právě to TCOčko ve chvíli, kdy jako si myslím, zbavím se počítačů, aby to bylo levnější, jo, tak to úplně nefunguje, jo, protože samozřejmě jsou zatím spojené další věci, jako je vybudování infrastruktury v datovém centru a tak dál. Ale na co to funguje určitě je bezpečnost. To znamená, jako jakmile mám tenkýho klienta v bance, tak jako asi těžko mi může přijít hacker s nějakým USBčkem, kterým by tam prostě to pecko třeba potenciálně mohl hacknout. Takhle prostě to tam stačí a dá se to zakázat. Tak on ho může hacknout po cestě nebo v tom datovém centru, ale to už je druhá věc. Tak, no jasně. Nicméně, my jsme tady několikrát naťukli to, že jste už venku z burzy, odešli jste koncem loňského roku. Já jsem byl v tou dobu právě na vaší akci v Paříži, kde byl Michael Dell, nám krásně vysvětloval, jaké to bude mít výhody. Třeba, že nebudete mít akcionáře a budete si moct to konečně dělat po svým a nějakou dlouhodobou strategii. Takže, jak se to teda reálně projevuje, ten odchod z burzy? Jste teď skvělý, největší startup na světě, jak říkal Michael Dell? Tak určitě, když bych to řekl hokejově. Náš fiskální rok začíná v únoru. Ta akvizice se stala minulý rok, takže dá se očekávat, že asi nějaký razantnější změny budou od února, zatím o nich nevím. A i kdybych věděl, tak určitě ani nesmím komentovat, ale každopádně, co by se dalo třeba vyčíst nějak tak pod řádky, a teď mluvím za Ondřeje Bačinu, ne za Dell, takže je třeba to, že vlastně před nějakou dobou se stalo, že Steve Felis se stal vlastně hlavním šéfem obchodu celého Dellu. A to je člověk, který vzešel z takzvaného transakčního Dellu. Že to se hodně málo ví, ale obecně v podstatě jsou jakoby dva Delly. Jeden je takzvaný transactional a druhý je relational, jako relationship business. To je ten vztahovej. A ten transactional, to je právě pro consumer, to je prostě CSMB, to jsou prostě ty naše zařízení vlastně pro koncový uživatele.
A ten relationship Dell, tak to je právě ten Dell, který dělá ty vztahy se zákazníkama a tak dále. Je to i vidět třeba ten relationship vlastně Dell, tak ten nedělá reklamy, jo, dělá vlastně jenom podlinkový marketing, když to vlastně ten transactional dělá třeba i reklamy do televize a tak dále. No a vlastně z tohohle Dellu klientskýho vzešel ten Steve Felis, jo, a ten si vlastně vzal sebou i lidi do managementu a tak dále. No a před nějakou dobou vlastně nastoupil k nám nově na pozici nejvyššího šéfa vlastně Solutions, Marius Haas, který přišel vlastně ze společnosti IBM. No a teďko, no, myslím, že to je asi 2 měsíce, nebo teď bych, nevím, vlastně před nějakou dobou vlastně bylo oznámení, že Steve Felis odchází a vlastně z původních vlastně 2 divizí, to znamená obchodní divize a solutions divize, to znamená lidi, kteří se starají o enterprise, pre-sales a tak dál, tak se stává 1 divize a ta divize vlastně je vedená Mariusem Haasem. Takže dá se očekávat v budoucnu nějaké prostě větší, dejme tomu, sjednocení té firmy a větší, dejme tomu, zaměření na, nějaký jednotný produkty, nebo jak to, co to vlastně čekat? Já si to z toho čtu. Samozřejmě nebylo to nějak komunikováno nebo cokoliv, ale pro mě je to jednoznačný signál, jakým směrem se chcem ubírat. Mm-hmm. Co by vás podle Dell, nebo kam by se podle vás ještě Dell měl po tom odchodu z burzy, když jsem se do toho pěkně zamotal, co by ještě měl dělat? Čemu se otvírá prostor, dejme tomu? No, tak když si vezmeme třeba srovnání, jsem viděl tuhle takový pěkný srovnání, jakoby Dell před burzou a po odchodu z burzy, tak že když Michael Dell chtěl něco rozhodnout, když jsme byli na burze, tak měl nějaký bratru 10% plus nějaký ty asi poradní hlasy nebo tak, ale a prostě minoritní podíl a zbytek vlastně rozhodovali akcionáři. Teď on po nákupu, on má majoritní rozhodovací právo. Je tam, no tak má tam Silver Lake lidi, ale jich jasně, jsou tam asi jen 2. Takže to je jednoznačný posun v exekutivě. Co je zajímavé, je ale například i z pohledu vlastně, jak bych to tak nějak kulantně nazval, sdělování informací konkurenci. Že když si vezmete, že jste na burze, tak máte povinnost vydávat vlastně výroční zprávy, které jsou poměrně hodně detailní a v podstatě se z nich dá velmi dobře vyčíst nejenom, jak se vám daří, jaký máte podíl na trhu, ale i kam směřujete, kam investujete a tak dále. To je všechno pryč. Což mrzí hlavně mě, protože mě jako novináři se to velmi hodilo, tyto výstupy a pravidelné konferenční hovory. Nicméně, dobře, čas nám vypršel, moc děkuji, přeji Dellu hodně štěstí, ať vám Lenovo moc jako nezatápí v budoucnu. Děkuji. A třeba zase někdy na viděnou. Díky. A na viděnou se budu těšit i s vámi, diváky, u dalšího vydání Connected.